známá tvář z reality show I Am Fighter. 23 let Hanuman Gym Praha. Trenér Petr Krů Macháček a Roman Gomola. 8 zápasů v MMA, 3 v Muay Thai. Honza Svoboda! Let. Rychlov nad Kněžnou, 4 zápasy v MMA, jeho vzor Conor McGregor. Sport je jeho láska, moto nikdy se nevzdát. Honza Velický! Tak jsme tady měli první bučení na bojovníka. Jan Velinský asi musí počítat s tím, že mu tady diváci nebudou fandit. A přitom Ostrava není tak daleko. To má za sebou teďka čerstvě jedno soustředění s Petrem Macháčkem, tak uvidíme, jestli je v takové kondici, jako to vypadalo podle fotek a videí. Honza tam pořád hází tu zadní, ten zadní capák. Oh, krásně, tak tam padnul. Další padnul a uvidíme teda, co dál. Tady se žral jeden low kick. Dýcháme, Honzo, dýchej. Další zadní overhand. Tak teď, ano! Je na zemi, ale Svoboda si ho nechal postavit. Nechtěl tam za ním jít. Já ukázal v první minutě, že má zatím v tom postavě převahu a přehled. Ale viděli jsme, že po tom divokém začátku se uklidnil, našel do toho vyloženě z hurta. Svoboda je konec! Svoboda vítězí! Účastník reality show I Am Fighter je zpátky. Hezky se na to počkal Jan Svoboda. Okamžitě dodělal svoji práci a dal jasný důvod rozhodčímu, aby to ukončil. Parádní finish v prvním kole. Pojďme fotku, předání cen, vyhlášení, pojďme vyhlášení. První kole, TKO, vítězí Honza Svoboda!